Cringe Review s hostem. Cringe Review. Dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa. Už mám trošku lepší hlas, takže si můžu dovolit natočit Cringe Review. A jo, jak jsem říkal, mám tady hosta. A kdo to teda bude? To se dozvíte až u konce. No jo, no, tak prej nic. Každopádně dneska se podíváme na opět Ondru Vlčka. A víte proč? Protože Ondra natočil video, že konec fake videí na tomhle kanále, ale pořád je točí. Každopádně jo, podíváme se opět na Ondru, na našeho uchyla. Zlé ptiška mi napsala a takhle to dopadlo. Ondro, ty vole, říkal jsi, že s tím skončíš. Čau, já vás po dlouhé době vítám u dalšího děsivého nočního videa. Mě trigruje na celém tom videu to, že jediná kvalitní věc, co tam je, tak je prostě ten play button za ním. Za nějaký určitý počet lajků se s tou jeptiškou setkám u kostela, ale bohužel ty lajky jste tam nedali. Ty jsi tam po nich chtěl tak 10 000 lajků. Jasně, že 10 000 lajků se tam těžko dá, tak si to snížil, aby si mohl udělat další díl a šel si pro ty YouTube many, jo, chápu. Tento chat právě před chvilkou vznikl. Tenhle ten chat před chvílí vznikl, napsal mi můj kámoš, kterýho jsem si přejmenoval na zlá jeptiška nebo co. Je prostě jeptiška, asi víte, jak vypadá, pokud ne, teď vám tady vyskočí obrázek. Jak můžeš? Tebe nezajímá, že z tebe lidi mají jenom prdel? Na Facebooku, na Messengeru se jmenuje zlá jeptiška. Jo, takhle se normálně lidi pojmenujou totiž. Takhle se pojmenuje každá jeptiška, zlá jeptiška, víš jak. Ahoj Ondro, doufám, to mělo být asi doufám, že si mě pamatuješ. Samozřejmě, že si ji pamatuju, ať jako postavu, tak jako charakter, který mi už v minulosti psal, takže ano, opravdu vím. Ondro, ty meleš takový hovna. A to přetočím, protože mě to nebaví absolutně. Nebo proč mi píše? Ondro, udělal si hřích, si pedofil, ti napíše. Zkus se trochu zamyslet a nehraj si na hloupého. Při přečtení této zprávy mě jako první napadlo to, že já si na hloupého hrát nemusím. Ne, ty jsi hloupej, protože jinak bys netočil to, co točíš. Reálně, proč to točíš? Proč to točíš furt? Ty víš moc dobře, že nikoho nezajímá, že všichni z tebe mají jenom prdel. Točíš to už jenom proto, protože z toho máš ty peníze, to je obvious. Tebe to nenapadá, ty nevíš? Ne. Ne, nevím, proč mi píšeš, jenom jsem napsal mýmu kamarádovi, ať se přejmenuje na zlá jeptiška a napíše mi. Hned po dopsání této zprávy jsem si uvědomil ajajaj. Ajajaj, uvědomil jsem si, ajajaj. Pane bože, Ondro, ty jsi tak dětský tvůrce. Ty jsi něco jako Romín, ale možná ještě horší. Chtěla jsem být milá, ale takhle to opravdu nepůjde. S tím vy... Já se na to nechci dívat. Já to nechci ani dokoukat, mě to totiž nezajímá. Mě to nezajímá fakt to video. Že mě zase chcete vidět trpět s nějakou další horadovou postavou. Protože videa například s Pennywisem, nebudu říkat s divokým lvem, to není hororová postava, to byla opravdu blbost, ale na... A to, co děláš teď, blbost není. Tohle to je 100% real, 100% ti napsala jeptiška, zlá jeptiška a 100% tě přišel napadnout Pennywise, ty vole. Ale divoký lev, ne, to byla blbost. Já nevím. Co na tohle mám říct? Mě asi na tom nejvíc trigruje to, že Ondra řekl, hej, nebudu dělat fejkový videa a najednou, bum, zlá jeptiška. A dámy a pánové, jelikož mám čerstvě umytý vlasy a padají mi furt do ksichtu, tak si... Prostě dám kapucu, jo, protože dneska neuvidíte tolik mý vlasy, sorry, jako já vím, že byste je chtěli vidět, protože jsou soft, haha. Ne, reálně jsou mega soft, teďka jsou úplně mega soft, úplně příjemný na dotek. No jo, no, flexím tady na vás s mýma vlasama. Pojďme se vyjádřit jako k celkovému canceru, co je na YouTube, jo. Nedivil bych se, kdyby to natočil Fizi, nedivil bych se ani, kdyby to natočili TV Twix, protože ti přece jenom loví ty zlé postavy a duchy, haha. A nejhorší je, že to má views. Jako dejme tomu nějak známým a chce si s nima taky tuhle schůzku sjednat. Jo, ta zlá jeptiška si chce sjednat schůzku s youtuberama. Každopádně jo, Ondra už nedělá fakeový videa, tohle to je 100% real. Ale je tady jedno video, které mě strašně zaujalo. Možná jste si všimli, že Ondra začal natáčet videa dokonce se svojí matkou. Ano, správně. A nejnovější video právě si o matku je Mamka olízne věc, kterou nakreslím. Jo, já opět vidím to Ondru, jak tam přijde před tu svou mámu a že. Tak ukáž Ondro, co tvoje máma olízne. Jakože asi před měsícem jsem točil video s mamkou, kde mamka kreslila věci a já jsem je lízal. Jinými slovy, já budu kreslit a mamka bude lízat. Pro mamku... Hůř si to říct nemohl, Ondro. Jak do toho ale ta jo máma jako může jít? Já to nechápu. Ondro, ty jsi z vesnice, že jo? Já vím, že lidi z vesnice bývají většinou jako divný a tvoří divná videa, ale...
Tohle to už je moc. To urážím dokonce i lidi z vesnice teďka. Tak čau mamko, já tě vítám u dnešního videa. Tak já vás všechny zdravím. A doufám, že se těšíš. Ano, těším se a doufám, že jsi na mě nevymyslel nějaké hnusy. Zapte mě, to je takovej shit. Paní Vlčková, prostě prosím vás, viděla jste někdy ty videa, co váš syn dělá? Viděla jste to někdy? Dobře, doufám, že se ti to bude dařit a že nakreslíš něco, co poznám. No, já takový antitalent na tyhle... Ondro, ty jsi celkově antitalent, tyhle. Začni tvořit něco normálního, plus, nedělej to už. Tady 25 sekund, vždycky si to dám k tomu papíru. Neměl a kresli, vole. Tak jo, Ondro, co to je? Nebože, co to je? No, tak to asi. Doufám, že to není to, co jsem před chvílí kreslil já. Pochutinu, jedno ovoce. Ano, jedno ovoce. No tak podle těch teček... No. Teoreticky by to mohla být malina nebo jahoda, jako nějaká taková sklenička. No to vypadá sice... A je tam napsáno jam. Dokázali jste to. Zjistili jste, co to je Incredible Jam? Rozhodně Ondra nemá vedle sebe ty věci postavený, aby ta máma jo to mohla hned volíznout. A nemohli to poznat takhle. Můžeš zkusit vlastní marmeládu, jestli ti bude chutnat? Jo, vypadá dobře. Takže můžu prstem, můžu, že? Tak pokud máš umyté ruce, tak samozřejmě. No, tak... Mám, samozřejmě, že mám. No. Jo, je dobrá. Jo? Tohle video mě začíná lehce znervozňovat. Ale tohle jsem nemyslel, tady toto je furt velízda. Znervozňuje mě to, jak furt volizujou ty věci. Lehce mě to znervozňuje. No. Máme tady napsané spray. No tak to bude nějaký, vypadá, že to bude asi nějaká šlehačka. Ve spreji. Ondro, to nemůžeš udělat, nemůžeš napsat na tu věc, kterou chceš, aby tvoje máma olízla. Spray kréma, to neplatí potom. Takže tady taková šlehačka, asi víš, jak se to používá, já ti to trošku natřepu. Ondro, to video je hrozně divný, jako rýle. Už to lítá všude. To je dobré. Dobrá? Ježiš, super. Trošku ti to zůstalo na rtu. Ne, to je moc divný. Já nevím, co k tomuhle pořádně říct, protože to je tak blbý. To je tak špatný, jak na tohleto Ondra může vůbec přijít. Máme čas na bonus cringe. Po dlouhé době je tady bonus cringe. Dámy a pánové, bonus cringe, ve kterém bude teda host. Dámy a pánové, představuji vám mého hosta, Radyho. Cringe review. Cringe review. Tady proč nutíš reagovat na takové věci, jako je Ondra Vlček, kámo. Já už jsem si myslel, že prostě hej, uzavřeli jsme tu tému, že Ondra je mrtvej, jo, Ondra je prostě dead meme. Ne, prostě hej, udělej reakce na něj. No dobrý, no, tak jdeme dělat reakce, no, je vole. Reakce na děsou Pennywise animaci v Minecraftu. Proč? Tak, začínáme tady, Monster School. Typické Minecraftové prostředí, i když já ho nehraju, tak ho tak nějak trošku znám. Kámo, ten prostě obrázek. Prvního učitele nejspíš s velkou tabulí. Budou něco říkat? Ne, prostě jednoduše odpadnou. Ondra Vlček popisuje prostě, co se děje. Jenom popisuje, co se děje, to je všechno. Tady máme panáčka. Jak na tohle to máš reagovat? Tady máme panáčka, on ani nezná ty postavy. Můžete mi vysvětlit, proč se kouká prostě na takové věci pro děti? Já nevím, co na to vůbec jako máš říkat na takové věci, kámo. Jediný, co dělá, prostě celý video, 12 minut v kuse, popisuje, co tam děje. Popisuje prostě ten děj. Teď vzal tu kameru jakoby do ruky a vysmál se úplně všem. Co se bude dít? Nějaký svítivý blok? Tak tohle byla reakce, jo? Jo, jdeme dál, jdeme radši na dalšího videa. Takhle špatný jsem nic nečekal, ty vole, že to bude. Zájebtička mi napsala a takhle to dopadlo. Vy, kteří mě znáte už déle, víte, že přibližně před rokem... Jsem začal chodit se svojí přítelkyní, který je 13 let. Nebo proč mi píše? Nedokázal jsem si v hlavě nějak uvědomit. Třeba jsem peníze, řekni to na rovinu. Protože nic jiného nemá views. Je to s tou skopcandro. Zkus se trochu zamyslet a nehraj si na hloupého. Při přečtení této zprávy mi jako první napadlo to, že já si na hloupého hrát nemusím. Asi chápete, ale každopádně teď... Jakože je idiot! Aha! Já se na to nechci koukat, stej, prosím, nedojte mě koukat na tady ty věci už. Týpek prostě říká, že přestane natáčet fejky a točí to dál, prostě točí dál takhle hovna, ty vole. Jako chápu, že on nic jinýho nemůže ani dělat, že jo, protože pojďme se kouknout na jeho kanál, jo, jakože reálně, jo, reálně, co může on dělat za zajímavý věci, nemůže prostě.
nemůže. Pane bože, doufám, že to bude aspoň trochu úspěšné. To je fakt takový shit, prostě já na to ani nechci koukat. Každý jeho video je prostě čum. Reakce, jo, kde jenom popisuje, co se děje. Fake video, něco s jeho mamkou. Já jsem nemyslel, tady toto je furt velíc, já jsem myslel stonek jakože přímo od té kopřivy, víš? On nutí svoji mámu kvůli views lízat listy. Hej, ten člověk normální je v pohodě, ty vole. To seš tak, kámo, to potřebuješ tak moc peníze, že prostě, nebo takhle moc potřebujete oba dva peníze, že donutíš svoji mámu lízat listy. Všimli jste si, že prostě, jako začal vydělávat peníze, tak jeho máma začala flexit prostě, čím na ten chain, kámo. Takový chain, takže... On jí dá hada, jakože jí dá hada, a, ale je no. To, je jo, ten... To hada, už víš, co to je. Ano, to vím, když jsem ti to kupovala, jak jsi byl malý. Jsou to takový ti gumoví hadi? Gumoví hadi, wow. Co nám nakleslí, poslední věc. Šneka, kámo. To všimneme, nevím, jak dobře to jde vidět. On tam sice je, ale už je takový polomrtvý, takže asi ani mamko bohužel nevyleze. Tak podívej se na něho. Co? Pane bože. Tak já na to vyzraju, ty jsi neřekl, co musím olíznout, jestli přímo tohle míš, jako tohle Mížďovi patří a i tady tato jeho ulita, ne? No tak to je hlavně jeho poznávací znak, a proč to říkáš? Ne. No právě protože, jako co když si... Ne. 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 Ne, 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 nedělej to, nedělej to, nedělej to, no, nestojí to za to, nestojí to za... Počkej. Kámo, Honzo? Už pozdravit do videa, jo, já mám... Máte bonus, dva v jednom, kam. Ondra Voček nutí ho mámu, aby olízala hlemíždě. Počkej, to potřebujeme fakt vidět zblízka. Ježišmarja. Toto bych řekl, že je fakt celkem... Co? Čím, no, víš, jako, víš co, ale vyplatí se to, má chain zase na tom krku. Chain, na mém krku! Dělej va a alc! Já jsem úplně v prdeli, jakoby. Reálně tohle je... horší než ty jeho fake pranky. Tohle to mi přijde úplně. Ten kluk je nemocný. Stej, díky, že jsi pozval do svého pořadu, už nikdy nezvi na svůj kanál a prosím zemři, jo? Díky, nechtěl jsem to vidět. Byl jsem v klidu celý den, ale teďka jsem udělal tady tu píčinu. Dík moc, čau. Doufám, že se vám tohleto video líbilo. Já a Rady jsme k tomuhle tomu nemohli nic moc jako co říct, protože to je prostě shit. Ondro, buď přestaň dělat to, co děláš, a začni dělat něco jiného, nebo se vykašli úplně na YouTube, když ti nic jiného nejde. Fajn, dámy a pánové, mějte se a uvidíme se u dalšího videa. Takže zatím, čau.